Jak a kde si užíváte léto? Tak já jsem vlastně celou půlku těch prázdnin prožila na španělském ostrově. Měsíc a půl jsme byli, my jsme odjeli v červnu někde lehce za půlkou. A co plánujete na zbytek léta? Tak my už práci jedou, my už máme jenom práci, my už asi se nikam nedostaneme, ale hnedka, jak to bude možný, tak bychom zase chtěli vycestovat aspoň na měsíc, než Markus dodělá tu práci, protože chceme opravdu pryč, ale teď nám přišly zajímavé nabídky, tak samozřejmě peníze dostaly přednost, že jo, to si budeme povídat. Vás ta Česká republika moc nebaví? Ne, tak nemůžu říct, že mě úplně jako nebaví, mě tady prostě nebaví ty lidi, kteří jsou zlí, zákeřní, závistiví. Lidi, kteří se dějí na prdeli a neustále brečej. Nebaví mě náš pan prezident. A nebaví mě ty lidi nahoře, kteří to tady celý rozkrádají. A nebaví mě ten systém a prostě jako nebaví mě plno věcí. Tím nechci říct, že prostě všude jinde je to perfektní. Samozřejmě není. Ale prostě tam, kde je slunce, tak je pozitivní nálada a jsou tam fajn lidi, protože to slunce je nabíjí. A já chci prostě bydlet někde, kde je slunce a ne, kde prostě jako 300 dní v roce prší. Co byste doporučila celebritám, kterým ta sláva stoupla do hlavy? No nevím, aby spadly na zem, no. Ona ta sláva je jaková pomíjivá, že jo? A čemu se říká v Čechách sláva? A nejde někdo je slavný, je Karel Gott a Václav Havel byl. A ten zbytek, myslím, že jako to se nedá říct ani kariéra, ani sláva, teda jako upřímně.